počkáme. Počkáme. Nebo já nevím, já bych se chtěla zeptat, proč jste mu to nepodepsal, nebo proč jste ho vyhodil, nebo co se děje? Se známe, ne? No, my jsme se tady vídali každý rok. No. A od sebe? A od sebe? No a od sebe? On se podpíše jenom. Proč? A proč by nemohl? Máme co? Už nemůžu si podepsat. No já nevím. Ty chceš podepsat triko? Tak přidej si. Stáně podívej. Chci podepsat tohle triko, tady si to točej. Už mě teď viděli, tady mi normálně vzal mobil z ruky, začal mi do něho líst, normálně mi začal prodabávat galerii, aby vymazal video, který jsem tady teď natáčel, který jste tady viděli. Takže jako můžete si o tom udělat názor sami, jako